Úplně tam, úplně tam bydlí. Můžeme za 13 let, vole. Ne, beč. Nebeč. Opět i u tohle videa bych chtěl pozdravit pár lidí, a to konkrétně Lollipops, Lucku a Šimona. A poděkovat jim za to, že mě sledují a že mají zapnuté moje notifikace. A pokud chceš, abych právě tebe pozdravil v příštím videu, tak nezapomeň kliknout na odběr, hned vedle toho na zvoneček a napsat do komentářů, hashtag je to tam. Pekarna, jsi taková malá? Jako zase děláš stranu, tak si tady víš, si to dej. Že to nepůjde. No tak ale jako... Jseš malá. Ty to nevadí. Yeah, to je peso. Omlouváme se, že tady prostě bude chodit tento pes, protože hlídáme a jako prostě nemůže být na jednom místě, jo. A jsme velice šťastní. Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu budu mít opět nějakého hosta a tímto hostem bude moje drahá segra, kterou určitě všichni znáte. No a pokud mě sledujete na Instagramu, teda můžete jako pozdravit teda. Ahoj. Tak, pozdravené. A pokud mě teda sledujete na Instagramu, tak určitě víte, že před pár dnama a i dneska jsem tam vlastně dával příspěvek, tak tento příspěvek skrč se, až to můžu ukázat. Tento příspěvek, já využiju toho, jakože moje segra je tak o půl metra menší než já a budu tady nad ní dávat vždycky obrázky. Už to přibližím potom. Dnešní video teda bude o autoškole a bude to vlastně o těch otázkách, které jste nám psali na Instagram. No a dneska se vám jako budeme pokoušet trošku zodpovědět, co a jak v autoškole probíhá, kolik to stojí a třeba i jako vtipnou historku. Takže kdyby náhodou někdo neznal moji segru, tak je to moje segra. Naposledy jsme teda točili video tu ochutnávku, což bylo docela v lednu, takže docela jakože hodně dlouho. A v té době vás hodně přibylo, takže tohle je moje segra, je to dvojče a máme se velice moc rádi. Každý si teda z mobilu vybere jednu otázku a tu vám jakoby budeme se pokusit nějak vysvětlit a jakoby zodpovědět. Kolik stojí autoškola? Takže my jsme dělali autoškolu u Poláka v Havířově a nás vyšla autoškola na 7,5 tisíce, protože máme jako studentskou slevu, ale letos se to zvedlo už na... No nějak na 11 tisíc, jako, což je docela jako, že drahé, ale pokud třeba máte, jste na střední škole, tak se určitě zeptejte třeba, že pokud vaše škola jakoby nedává třeba nějakou slevu na tu autoškolu, jestli je to třeba jenom 500, ale prostě aspoň něco, jo. A v každém městě je to jinak, ale vždycky to pobije do 10 tisíc, tak nějak zhruba na auto, no, na Bčkové. Vlastně autoškola se dělí na ABCD, EFGH, nebo jak tak. A je to prostě jako podle toho, co řídíte, no. Tak musíte mít vždycky Bčko, to je to auto, a potom je třeba motorka, nakladňák a takto, autobus. Jak probíhá autoškola? Takže autoškola tam probíhá tak, že když chcete nastoupit nějaké autoškoly, tak většinou si tam zajdete, oni vám dají jakoby nějakou přihlášku a nějaké papíry na vyplnění, no a ty si potom jakoby musíte nějak vyplnit a musíte jakoby k svému doktorovi, který vám jakoby jako prohlídky, ten vás prostě prohlédne a dá vám třeba razítko, jakože prostě tam nic není a že jste prostě super a... A zaplatíte 200 Kč. A zaplatíte 200 Kč za ten papír, no. A potom třeba, když máte všechno vyplněné, tak jdete znovu do té autoškoly, tam to vlastně zaplatíte. No a potom se vás jako většinou ještě zeptá, že pokud chcete jakoby nějakou knížku, nebo to vám většinou jakoby dají, a je to vlastně taková knížka prostě z autoškoly. A ta stála 260 Kč. A ta stála 260 Kč. A tam vlastně máte úplně, že tam máte značky, tam máte prostě jak se chovat. A jakoby třeba pro mě ta, jako jsem třeba do toho kupnul párkrát, jo, ale jako moc ne, ale určitě si kupte. Třeba i použijete jedenkrát aspoň, tak jako, je tam třeba i jakoby DVDčko, to potom máte prostě do počítače a můžete si tam trénovat jakoby křižovatky a takto, což si myslím, že to je docela super, to jsem využil třeba hodněkrát, tak většinou hned, jak to tam dáte, zaplatíte, tak hned jdete na první úvodní hodinu, nebo podle toho vlastně v jaký den to je, a tam vlastně vás jakoby přivítá, řeknu vám, co se bude dít a takto, no a dostanete potom, a dostanete potom vlastně takovou kartičku, kde pak budete mít napsané jakoby kolik hodin, teoretické hodiny, tam vlastně prostě máte zdravotní výuku, potom takovou tu, kde pak se učí křižovatky a prostě bezpečnost.
a to máte třeba celkem, já nevím, třeba 10 hodin a z toho máte třeba 4 zdravotní a takto a máte to třeba každý týden 1 hodinu. My jsme třeba měli každý týden v úterý, což si pamatuju, takže my jsme prostě byli ve škole, tam jsme prostě přišli a ve 4 hodiny jsme museli být už v autoškole. Aby jsme třeba do 8 a pak. Aby jsme třeba do 8, takže fakt to je dlouho a já se to udělám tak, že to je třeba jakoby všechny ty hodiny máte vždycky dvakrát, jo. Takže nemusíte jít třeba jakoby na jednu hodinu třeba, která je v říjnu, ale můžete jít třeba na to, která je až v listopadu. Právě, že když se vám to nedáří časově, tak půjdete až za 2 týdny, když se ta hodina bude opakovat, takže řeknete si tohle stop úterý, nemůžu, půjdu to další. No. A my třeba, jak jsme tam byli poprvé, tak tam potom přišla taková učitelka, která by vlastně taky jakoby, jako učí tu autoškolu, prostě řídí a vždycky nás zapisovala na trenážery. Trenážery je vlastně takové umělé auto, protože máte před sebou obrazovku a máte to prostě jakoby v autě, akorát není to skoro bez auto, jako jo. Prostě je to taková jakby hra, kde pak se učíte prostě brzdit a takto, jo. Máte třeba 4 hodiny, takže máte takový klasický trenážer a potom jdete na trenážer, kde pak máte vlastně, jakoby, že už jste prostě na cestě rovnou. Kolik je celkem jíst? Tak jízd je 23 hodin a vždycky je jízda po 2 hodinovce, to takže vlastně hodina má 45 minut a jezdili jsme hodinu a půl v kuse, třeba jsme, já jsem vždycky jela do Čerlícka, Žarmanky. První 3 jízdy jsme měli takové v autoškole, že byly okruhové, pozemní komunikace, kde prostě není provoz, takže žádné křižovatky, žádné město. A potom až 4., 5. hodina jsme začali jezdit do města, křižovatky, semafory, umím. A ještě co myslíš, že tu autoškolu prostě dělejte v tom městě, kde pak bydlíte, protože máte to o hodně jednodušší a prostě to své město jakoby znáte, takže prostě se tam tolik nebojíte. A potom jsem jel třeba do Orlové, jo, a tam jsem se jako fakt bál, protože tam to vůbec neznal. Mara, já to nechápu, jako, ty napíšeš na otázky, pište mi jako otázky do autoškoly. Že už půl roku vás budeme to, a tady mě napíše. Ty budeš dělat autoškolu kdy? Já jsem to četla, no. Tak jako já nevím, kaj jsme. Jak dlouho se dělají zkoušky? Tak autoškola trvá tak 2 měsíce až 3, podle toho, jak si rozložíte jízdy, trenažera, všechno. A jinak zkoušky, my jsme to měli každou středu zkoušky, vlastně týden předtím musíte mít ukončené všechny jízdy, takže týden nejezdíte, nebo si dokoupíte ty koneční jízdy a potom... Teda stojí ráno, kolik? 500? No. Potom v 7 ráno jdete na magistrát, v 7 ráno jdete na magistrát. Magistrát, ježiši. V 7 ráno potom jdete na magistrát toho města a napíšete si tam testy. Tam vlastně v učebně sedí třeba kolem 10-15 lidí a píšete testy. Je to na počítači teda, jako my jsme tam přešli, ne? A hned vám ten počítač vyhodnotí, jestli jste to dali nebo ne. Abyste splnili testy, musíte mít 43 bodů nejméně. Potom se s vámi domluví ten komisář, jestli máte čekat před magistrátem nebo jít do autoškoly a čekat si vás vyzvednou, protože když udělá z 20 lidí třeba 10 lidí jízdy, tak někteří jdou od magistrátu, někteří musí čekat v autoškole na jízdy. Já jsem třeba čekala na jízdy 4,5 hodiny v autoškole. A jako je to zase podle té autoškoly, jako je to prostě jo. Auto, jako. A potom vlastně v autě sedí komisář, váš vyučující, vy sedíte za volantem a ještě tam sedí jeden nebo dva zkoušení. Já jsem na takové štěstí, já jsem jel sám, ježíš. Já jsem jela s jedním klukem a já jsem vlastně... No, já jsem totiž dělala zkoušky na dvakrát. Poprvé jel ten kluk první, pak jsem jela já, ten kluk to dal, já ne. A potom jsem jela já, že pojedu první, to jsem dala, dali mi to. A ten jako kluk... mi zajímalo, jestli to pochopí, bo ty tak meleš, ty vole. A ten kluk, co je za mnou, tak ten to nedal. Třeba já jsem dělala zkoušky na třikrát, protože já jsem poprvé dala testy, takže mě nepustila ani k jízdám. Takže na podruhé jsem jakoby dal ta testy, že jsem jízdám a jízdy jsem nedal, takže až na potřetí jsem dala jakoby opakovat jízdy a dal jsem to. Já jsem to dala na podruhé, testy jsem dělala na poprvé, ale jízdy až na podruhé po. Nějaký váš trapas, který se vám stal v autoškole. Takže dámy a pánové, přichází teď vtipná část tohoto videa a bude to teda o tom, jak moje drahá sisters srazila pana holuba, teda jakoby zvíře holuba. Takže dámy a pánové, můžeme jít na to. Stal se rok 2018, jaké bylo počasí? Hezké. A moje segra jela... O ČSAD v Havířově. Nahlas, plus. Já jsem jela o ČSAD v Havířově na Šumpark a jela jsem a odbočovala jsem prostě doprava na hlavní silnici a teďka... Dáš blinker? Ano. Ano, šikoma. Zařadila jsem se do pravého pruhu a prostě 10 metrů přede mnou se objevil prostě holub, jo? A seděl jak frajer ve prostřed silnice
A já jsem si říkala, dobře, zpomalím, zpomalila jsem a učitela mě, proč zpomaluješ, nemá tam stát, to je blbec. Já jsem si zpomalila, protože jsem si říkala, tak jako nechci před holuba. Nechci ho před, jako to říkala předtím, než se něco stalo teda. No, jenomže já jsem už přibrzdila a on prostě tam pořád seděl, jenomže já jsem furt ještě nejela prostě tak malou rychlostí, abych se mu vyhla. A já jsem se mu chtěla vyhnout, chtěla jsem odbočit prostě doleva, jako by jsem chtěla prostě před pruh, jenomže proti mě jelo auto, takže kdyby prostě uhla holubovi, tak auto srazí mě. Jenomže no a v tu chvíli háčkej, to přišlo. V tu chvíli jsem jela asi tak... A je po holubovi. V tu chvíli jsem jela asi 30 km hodině, jo? Rychlosti, no ale prostě najednou ten to křuplo, koukám si do zrcátka a holub tam je. Tam je nějaká krev. A on prostě nemůžu, podle mě už byl asi zraněný, ale jsem ho dorazila. No, takže tím... jako ta moc tím nezala nebyla, jak jsem myslela, to no. No a teda jakože máme tady ta prožitkyní holubu, takže pokud vidíte nervový segu, tak si vyhýbejte obloukem, jo, teda pokud máte třeba nějaké doma, co má tyčka. No, každopádně, tam se asi žádný jakoby trapas nestal. Na zkouškách, co ty zapruji? Ano. Není to úplně taky trapas, to spíš jakoby na pobavání, ale je to prostě, já jsem měl prostě ty zkoušky, jakoby závěrečné už, a já jsem měl jakoby ta první jízdu, to byla ta, kterou jsem jakoby nedal, a měl jsem někde zastavit, jo, já jsem prostě zastavil, tam byly takové žluté pruhy na zemi, no a byly tam jakoby škrtnout, já jsem říkal, tak tam stát nespím, ne, tak se musím postanout na zemi, ne, dozadu teda, na zemi. Když jsem musel jakoby posunout dozadu, tak jsem dal zpátečku, zařadil jsem se dozadu, ale trošku mi to jakoby trvalo, protože ten komisař jsem řekl, stojíš správně, já jsem říkal, no asi jo, ne? A potom jsem se kouknul na komisař zůstatka a říkal jsem mu, asi ne, bo tam jsou dveře, tam nemůžu stát, ne? Tak jsem se tam posunul dozadu, no a ten komisař mi jakoby řekl, že mám vylézt ven a podívat se, co je na zemi. No takže já prostě frajer nevlezu, jako. Kouknu se na zem a řeknu, no tak na zemi vidím žluté pruhy. A moje prostě učitelka taky buchne, ne, jako ona byla fakt fajná ta učitelka, co byla se úplně stýtka, úplně. No ano, fakt byla strašná. Tak do globu s no ona byly tam, byla všechno taky, úplně. Ne. Úplně tam, úplně tam bydlí. Můžeme za 13 let, vole, to úplně víš, jo. Bečím. Nebeč. A potom jakoby říkal, že dobré, no. Takže potom teda jako byla, potom teda myslím, že jela ještě jedna, co jela za mnou. Ale víš, já si myslím, že počkej. Ti dali tu svoje body, bo se zas malý, tak to... No dobré, a to potom bylo ten den, kdy jsem to nedal, myslím. Jo? Takže no, protože já jsem se potom prý nevyhnul jakoby z řecátku jednoho auta a bylo to tam natěsno, takže kvůli toho. Takže potom jsme přijeli a řekl, že prostě jsem to nedal, takže já... Dík, teda jako jo. Takže asi takto, že potom za měsíc jsem šel dělat znova, myslím. Dva týdny, no. A potom ještě musíme říct, že za každé, jako když uděláte zkoušky, tak platíte plus jako nějaké peníze, protože musíte na ten úřad zajít, vlastně magistrát, platíte. A musíte tam prostě zaplatit znova za jízdy a znova za zkoušky. Za komisáře, no. Za komisáře. Takže 400 za auto, jakoby pohonné hmoty a 300 za komisáře. Takhle, je to opět jako ty autoškole, ale většinou, když to jdete na prvé, tak si jakoby z toho nic nedějte, protože většinou všichni to dělá jakoby pro peníze a chcou mít to aspoň jako korunu. Takže když to jdete na poprvé, tak většinou jste třeba byli dobří, ale prostě oni chcou peníze, takže vám řeknu, že jste to neudělali. A třeba ta instruktorka mi třeba jakoby pomáhala, třeba že mám rád jakoby třeba jakoby blinker, nebo to se jako většinou dělá, ale ukazuj jako pod sedadlem prostě. Jako pod sedadlem prostě takto, ne? Jako, takže jako to prostě prostorově vidíte, že tam něco ukazuje. Já jsem se lekl. Jak se lekl. Tak opět vypadlo kolečko ze židle, takže asi srdce. Takto. Takže prosím vás, padlo kolečko. Ano. Takže bohužel. Takže, no dívej se tam. Takže to byla asi poslední už otázka, protože už se mám jako... Čekaj. Co je? Kočka. Asi se s někým bíje, ne? Spocení na tom koncu videa, čo? Jsi koček. Takže to byla poslední otázka, kterou jste nám jakoby napsali, protože moc jste nám jich tam jakoby nepsali, nevím proč, ale asi moc lidí jakoby tu autoškolu ještě neřeší, takže asi takto. Pokud byste chtěli jakoby další video s mojí segrou, tak tady dáme, ona nám řekla 200, jo, lajků, ale to vím, že vy nikdy nedáte, takže dáme tady teda, kolik dáme? 120.
120 líků, pokud tady tam bude, tak naučíme další video a další video, které plánujeme, tak bude velmi vtipné, myslím si, a velmi super, takže už je to hadávejte, takže se rozloučíme, rozluč se. Ahoj. Tak a konec, vypla. Takže tak končíme a jinak vám děkuju a díky moc. No jasné, čest. Kalám odešla, končíme těž, protože tady umírám a prostě hyperpocena. Takže tady máme našeho peska. Pardon, že jsem rušil tohleto video a všude jsem pořád chodil, ale prostě já jsem takovej malý parchant, který prostě neposlouchá slovo. Že ano? Že? Takže my se s váma loučíme tady s panem hyperem. Je to těžké. Je to nějaké těžké. No, to je to.